Dobrý den, vítám vás u druhého dílu investigativního novináře. Nyní se pojďme podívat, co se dělo tento týden. Tento týden se totiž bojovalo o školu a nyní se podívejme na videa od krahovců a prvoků. 4, 4, 5, 3. A teď si to zmačkneme. Počkej to, jo? 3, 2, 1. A to je vše. Již pospíchám do terénu, takže naschledanou.